Lidi, je to hůzia. Mýho kámoše Dannyho zavřeli do vězení. A mě lidi nezbývá jediná možnost, než za ním dojít a vysvobodit ho. Fajn úvod, ne? Čus, tady jsem Švedejka a dneska tady máme lidi nový videjko z dalšího Prison Escapeu. Dneska ale nebudeme utíkat z vězení tak jako normálně. Dneska se musíme dostat do vězení, jak už jsem vám řekl, a vysvobodit tam jednoho našeho kámoše. A jakmile ho vysvobodíme, tak musíme samozřejmě utéct z toho vězení a rychle se ho tam dostat, protože tam opravdu po nás rychle půjdou. Já doufám, že se vám bude videjko líbit, hoďte určitě like. Nezapomeňte se, když tak i mrknout na můj Instagram, který máte když tak v popisku videjka. A samozřejmě, pokud ještě neodebíráte ten kanál, hoďte tam ten odběr a nezapomeňte i na ten zvoneček. Hoďte to tam. Já to nebudu zdržovat, pojďme se do té mapy dneska vrhnout. Máme tady Prison Escape mapu, kde to teda můžeme krásně začít. A hned na začátek tady máme takovou krásnou děsivou hudbu, která taková prostě ponurá, chápem se, taková jako v mafiánském stylu. Tato mapa je hodně o tom, aby jsme byli vlastně stealth, aby jsme byli stealthoví, protože vím, že v této mapě je to tam dělaný tak, že vlastně kdykoliv vás někdo uvidí, tak na vás nahlásí a hned to musí dělat od začátku. Nebo ne úplně kompletně od začátku, od nějakého určitého checkpointu, že jo. Můžeš to zároveň vyzkoušet právě tady na nějakým takovým menším tutoriálu, abyste to viděli. Jo, zrovna hned mě týpek viděl. A vlastně hned jakmile mě uvidí, tak prostě mě to šoupne vždycky na nějaký určitý checkpoint. Takže vlastně kdykoliv já budu teda držet shift, tak vlastně mě nikdo takhle přes toho to třeba neuvidí. Což je docela zajímavý styl. A takhle se můžeme dokonce i krát za někým takhle hezky zezadu. Kámo, jak to, že jsi mě viděl? To jsem možná byl až moc blízko něho. No prostě rozumíme. Takhle prostě budeme muset navést policajty právě v té věznici. No a my se nebudeme toho pořádně vrnout. Já se jdu na to dostat, teda jo vlastně, aha, já těho musím projít. Dobrý, dostal jsem se na druhou stranu, je to v pohodě a rovnou už můžeme dát teda start mapy a jdem se o toho pořádně vrhnout. Máme tady zároveň i teda koukám, že všechno krásně namluvený a jo, bude to fajn, aspoň prostě neustále ke mně bude někdo mluvit, jo. A, jasně, takže tohoto, co teďko mluvíme, teda ten hlas, tak to jsme my. V pohodě. Máme tady zároveň teda i nějaký teda jako ještě knížečky. V pohodě, já vím, kde je entrance, to je v pohodě, kámo. A vlastně já mám tady ještě zároveň jakouhle jakoby knížku s misí, co přesně máme udělat. Máme tady napsanou, že máme misi extraktuj redstoneového barona z Ender Prison. Problém je, že nevím, kdo je sakra redstoneový baron, což já jako v podstatě jako snad jako doufám, že zjistím. Nicméně, ale vlastně redstoneového barona bychom neměli podle mě dávat jako pryč. Já myslím, že jsme měli zachránit Dannyho. No, to je jedno. No, nicméně, pojďme se do toho vrhnout. Kdo to je sakra, kámo, tady to je ten týpek? Jo, počkej, já teďko mám jako projít tady nějakým skenerem. Co to, co mi to dal, kámo? Proč jsi mi dal sakra? Jo, jasný. My jsme dostali do ucha nějakou takovou tu vysílačku, jako aby jsme ještě mohli s někým komunikovat, jo? Jo, máme se prej dostat momentálně do nějaký prádelny, takže pojďme se o toho vrhnout. Já si myslím, že na 100% to tady mám takhle asi obskákat takhle nahoře, takže jako pohodička zatím, ne? My jsme teďko tady nějak vykecali a mi to tady napsalo, že máme najít vězeňskou uniformu v prádelně. Tu si dáme asi nejspíš na sebe, abychom zapadli a potom teda nějak odtamtud utečeme. No to bude ještě vtipný, ty kráso. Můžeš mi sakra říct, jak mám jít tady. Oh, takhle jsem ho vochnul. Dobrý. OK, ty jsi se teda někam dostal. A já vůbec reálně nevím, kam třeba teďko máme. Jo, tam jich je docela dost. OK, máme tady teda asi nejspíš prádelnu, takže já v podstatě tady teďko v rychlosti teda půjdu nějak. Nějak tady jako budu trošičku shiftovat, protože to shiftování tady fakt jako pomáhá na to, aby nás nenašli, takže... Shiftuju a stejně mě vidí. Takže možná na shiftování jako sem tam asi budu kašlat, ale uvidím, protože ono to je takový jako, že no, měl bych jako shiftovat, kámo, jo, takže těžko říct v tomhle. Jako nechci lidi říct... Jako lidi nechci nic říkat, ale už v tenhle ten moment mi ta hra přijde jako daleko těžší, než jsem očekával, jo, že tady prostě já tady budu shiftovat celou dobu a stejně mi tady pak najednou z ničeho nic prostě někdo uvidí, jakože jsem trošičku v tom jako takovej jako už... Hele, uniformu mám, to je hlavní, máme ji na sobě rovnou, počkej, já se mám asi dostat sem, vypadá to, že asi jo, a prej, že máme teďko jít teda asi nejspíš za tím naším, ježišmá, už zase, ježišmá, lidi by se teďko tady vykecávali půl hodiny, ty kráso, on má prostě tam vysvětloval, co v podstatě teďko všechno chce udělat a jako jak vlastně ho chce dostat ven. Nicméně teda bude to asi nejspíš trošičku jako složitější, než jsme jako očekávali, ale uvidíme. Těžko říct, nicméně tady já tady potřebuji asi nejspíš nějakou, jo, nějaký heslo. To si ze mě děláš legraci, ne? Oh, tamhle diamant. A sakra, už vás někdo viděl. Dobře, takže v podstatě teda má... teď jsem mu teda pěkně ochtla. Musíme se teda tam dostat tady přes... Urně, tak jak to, že mě vidíš? Nevím, dostal jsem se teďko tady teďko přes něj, takže paráda. Já teďko fakt jako reálně nevím, jak se mám sakra dostat k nějakému tomu heslu.
smyslu. Jako, kde ho mám vlastně vzít? No ale těžko říct, jako budu doufat v to, že to normálně najdem dneska, hele, počkej. Tak, počkej, teď, ne, to není heslo, já jsem si myslel, že to bude nějaká věcička, která by mi k tomu mohla pomoct. Hele, tady se můžu dostat jako nahoru a můžu to takhle nějak vochtat, že bych to normálně takhle tady obešel jako skrz hořejšek a nemusel bych chodit neustále tam dole, což by možná mohlo být daleko lepší, že jo. Hele, storage! Jo, pozor, takhle jsem si otevřel dvířka a já můžu sebrat collectible, oh nice, vzal jsem si nějaký tady diamantík, ale otevřel jsem si aspoň i nějakou další cestu, kudy bych mohl jako nějak utéct. Jak kdybych to kámo neříkal, prostě nějaký týpek zrovna tam najednou z ničeho nic vyleze, hned mě čmajzne, že jo. To je fakt jako úplně totálně luxusní, ale pozor, on jde momentálně tímhletím směrem a já když teda skočím takhle, tak jsem normálně přeskočil a on vlastně o mě neví, takže to jsem to docela teďko dobře udělal. Hele, tady tady teda, ne, já přemýšlím, ale tady jsou nějaký dveře, pozor, kámo, musí být sneaky peaky, protože já fakt jako vůbec nevím, kam jako mám jít, hele, tam možná, hele, přesto bych momentálně mohl jako nějak tady vyskočit a vylézt nahoru a zase to takhle vochtat takhle tím, že půjdu jako tím hořejškem. OK, pozor, oni teďko tady si kecají o nějakém heslu, aha, OK, teďko mi to na to heslo řekli, že to je banana turtleneck, nebo což je to, WTF, prostě se tady o tom bavěj a já jsem ho krásně takhle hezky vyšpehoval, tak to je fajn. Enter the stuff locker room, nebo počkej, mám jít teda do stuff locker room, nebo to je tam ta lokace, a další collectible, to je ta lokace, kam jako se máme celou dobu dostat, nebo jako, jak to mám jako brát, nevím, musíme to nějak jako, když tak vyšmejdit, musíme to nějak vymyslet. Hele, já si počkám, sakra, jak to, že jsi mě přes takovou na škvírku, mě prostě vidí, TTP, to je tak napěst, kámo. Já jako třeba nevím, jak to máš potom jako reálně dělat, protože... Kámo, jak se mám aspoň vykouknout, abych tě viděl? Furt tam čumí prostě, já nevím, jak se mám jako ho zbavit, jako. A nebo kam mám třeba jít jako jinam, hele, jo, teďko čumí jinam. Super. Tak, a teďko půjde tím směrem, jasně, takže já bych ho mohl prostě vochtat nějak a obejít ho, jo. Já musím si dávat pozor, jak on teda teďko, jasně. Takže já musím být třeba někde tady, budu doufat, že to bude v cajku, když v podstatě budu koukat tího... Hele, a jo, fakt, že je to v cajku, pohodě, dobrý. Tak já teďko v podstatě jenom takhle musím to takhle obejít, dám tady teda heslo do toho interkomu. No, heslo? Ha? Super, otevřeli se mi dveře a můžeme jít dovnitř. Oh, kámo, já mám na sobě uniformu. Prostě teďko momentálně teďko máme uniformu nějakého toho policajta a můžeme teda zajít za ním. Oh, nice. Týpek teďko se se mnou domlouval, že prej jako, kde ho máme teda jako najít. On mi řekl, že se máme teda sejít v cell block C. A to je právě nějaký teda ten redstone baron, jo. Takže těžko říct, jestli to teda je ten Danny nebo jako jak, ale uvidíme. Nicméně, počkej, jo, teď se mi to teda nějak otvírá, dobře, protože my máme právě nějakou kartu, takže, what? Počkej, co se děje? To teď se mi moc reálně nelíbí. Vy mě chytli? Jo, tam já teda nesmím, ok, to je hodně špatný. Jo, takže pozor, máme teda teďko novou věc. Máme vyšetřit, co já nevím, scuffle? Máme prejít vyšetřit rvačku v cell block C. Ok, tak jednoduše, já tam teda se tam nějak jako v rychlosti dostanu, teda alespoň já v to doufám, jenže já se tam musím dostat skrz tady. Se mě vidí, kámo. Já třeba nechápu, já mám na sobě uniformu a stejně mě chytají. To mi přijde totálně na hlavu. Přece jenom tak jako když už mám na sobě uniformu, tak přece jenom nejsem teda jako snad jako ten, který byste měli chytat, ne? Nebo jako já nevím, já bych to teda takhle jako viděl, no ale bohužel oni to vidějí úplně kompletně jinak teda, no. Jak ty můžeš vidět, sakra? Kámo, jedu stealth na nejvyšší úrovni, prostě čučte na mě a běžím, dobrý, dal jsem to. OK, co se, what? Kámo, to byla fakt jako taková velká rvačka, že tam prostě úplně totálně někoho jako zmlátil do krve nebo co? Jakože, já se fakt docela divím, jako docela čumím. A pozor, už tady teda jsme v nějakých těch celách a já mám, můžu teda asi zajít sem? Kámo, čus, nazdar, nejde to ten Danny? Nebo... Jestli není někde jinde, já nevím, jako... on ke mně mluví! Dobře... Pozor, ten týpek mi řekl, že prostě jako to tady opravdu není bezpečný, vůbec celkově jako ta věznice. Takže máme si na to dát prostě pozor a prej teďko tady nám teďko vyskočilo, že try to find the redstone baron. Takže redstoneový baron, který ho máme celou dobu odsud dostat, tak v podstatě on jako měl být asi tady, ale ty tady není. A prej máme najít. Ale fun, já nechápu, kde je sakra ten Danny, se kterým jsme mluvili na začátku. Hele, je to zvláštní, je to fakt zvláštní, musíme to nějak přijít, jenom teda vůbec jako nevím jak. Tady máme teda další týpka, který na mě může čumět, což jako není moc dobrý, takže já si hodím teda shift a jo, tady bych možná mohl nahoru, ale jo, to asi možná teda jako jediná možnost, kam jako momentální chvíli teda jako můžeme jít. Takže půjdeme teď tady tudy nahoru, tamhle jeden týpek, tady nikdo není, tady mě ještě tak může někdo vidět, ale je to v pohodě, když to obejdeme. Tamhle máme další collectible, ten já si asi nejspíš teda vezmu a pozor, nikdo ke mně. Mě
mluví. Ha? Počkej, neříkej mi, že my jsme Danny. Kámo, ne, já jsem to celý podělal, já jsem kámo Danny. No konečně se lidi tady vykecali do dobrých 5 minut, teďko tady kecali mezi sebou ten vězeň, co jsme ho teda tam viděli právě dole. A my jsme s ním kecali právě přes nějakou tu vysílačku, protože on tu jednu vysílačku, co měl právě ten náš redstoneový baron, který ho máme odsud vyzvednout, tak on ji tam nesi nejspíš upustil. Takže se máme teda teďko dostat teda úplně kompletně někam jinam. Vypadá to, že asi tudy bychom měli někam nějak jít a měli bychom teda jít najít nějakého toho redstoneového barona, který nejspíš teda asi teďko bude na samotce. Předpokládám za to, že se tam teda porval. A jak tak koukám, máme tady teďko nějaký vězně, takže to vypadá velmi, velmi zajímavě, kam se teďko dostávám. Jen teda jako nevím, jak se mám teda dostat někam dál, protože čau vězni, nazdar. Kámo, tady to teďko bylo docela zajímavý. No, jakože, hned mi tady jako nic neustále jako uvidí. Já jako třeba teď nevím, jako kudy mám třeba jako vůbec jako procházet, protože tohle to bude hodně, hodně těžký. No, máme prostě dostat tady redstoneového barona za samotky, teďko mi to tady vycvaklo, že prostě máme ho tam dostat, ho tam tuď. Takže to bude docela jako ještě vtipný, no, protože jako já fakt jako nevím, kudy mám jako tady vůbec jako chodit a podobně, takže já teďko tady se schovávám jako u stolu, jo, úplně v pohodě, nikdo mě nevidí, až najednou teďko, to je fakt skvělý. Jako jednoduše, já to prostě nebudu tady nějak zdržovat, musíme se tam lidi prostě nějak reálně dostat, protože to je momentálně mým cílem, prostě dostat se na tu samotku a dostat ho tam tuď. Já jsem myslel, že by to měl, víš, tamhle koukám, že mám tak nějaký výhod, kámo, zase už tady nikdo je, helčkej. To si nějak srandu, že mi zase vidí, bože můj, hele, já už prostě nevím, jako, kudy se tam jako reálně mám jako dostat, prostě já, jo. Jsem pak už jako v nouzi, já už jako prostě nevím, jako kudy si tam mám jako dostat, protože je to tady fakt jako tak těžký, že maximálně napadá, že bych ještě šel tady tudy a šel bych jako nějak vrchem, jo. To by možná reálně fungovalo, ale nikdy nevíš, prostě, hele, počkej, a já můžu tak vrchem, OK, tak to mě nenapadlo. Dobře, a kam mě jako to dostane ten vršek, možná jako tady tudy někam, ale jako tudy se mám dostat? Hele, možná, hele, tady nějaký další týpek, super, má to takhle vohčíme, že prostě půjdeme tady tudy. Oh, solitary, to je ta samotka, tam se mám dostat, dobře, takže jsme už fakt blízko, jsme opravdu blízko, hele, pojď, dostaň se tam, prosím. Počkej, kdo to je? Čau, čau, kámo. Počkej, on nás, ne, že zná, ale hraje to s náma? WTF? Jo, protože se nás pamatuje, jo, že jsme prý měli nějakou večeři, jo. Vypadá velmi dobře, asi to bude fungovat. My jsme mu řekli, že hej kámo, chcete vidět ředitel, tak prostě běž si s tím pokecat, jo jo jo, a on jo, v bodě, já se jdu si pokecat, vem za mě šichtu a já pa, jo, dobře, tak už tam teda aspoň můžu jít na tu samotku a můžem teda konečně zajít právě za tím týpkem, který ho právě máme odsud dostat, uvidíme, jestli ho teda dostaneme odsud, nicméně teda ten Monty, se kterým jsme předtím mluvili, právě že, jakoby jak on získal teda nějakou tu vysílačku od něj, od nás, od toho redstoneového barona, jo, ne, tak právě nám říkal, že právě tenhle ten redstoneový baron je jeden z těch nejhorších kriminálníků, co tady v této věznici je. Takže prej, že jako ať si to ještě jako bedlivě rozmyslíme, jestli jako opravdu ho chceme jako dostat ven. Sakra, musím držet ten shift. A my jsme mu celou dobu opakovali jenom to, že v podstatě kámo, ale ono to je naše práce ho dostat ven, jo, takže jako nám nic jiného nezbývá. Ale on furt neustále, ne, kámo, ne, nedostávej ho ven, je to fakt zlej, no, ale uvidíme, jak to dopadne. Hele, tady toto já můžu otevřít. Šup. Co se děje? Kámo, co je? To je on? To je fakt ten redstoneový baron. Wow, ok, tak ten je pěkně namakanej teda. Prej, to je problém jedinej, že jsme ho nechali čekat, to si až legraci, ne? WTF? Ty krása už nám vyhrožuje, ty krása, my ho máme odsud dostat, on nám ještě vyhrožuje. WTF, jak to, že nás vlastní? Co si jako začal? WTF, on chce udělat jako, že prostě dá všude TNTčka, nebo prej, že už všude TNTčka má jako rozesetý a že chce prostě ty TNTčka po celém městě nechat vybouchnout, to je fakt úžasný. A my mám fej v tom potom pomoct, no to je jako jo, no. Prostě to nevypadá moc dobře. OK, my jsme se v rychlosti teda odsud teda jako dostali, tak já tady teďko zase zavřu. A máme se teďko sejít s redstoneovým baronem nahoře na střeše. No, potěš pán Bůh. Já osobně teda nevím, jak se mám dostat na střechu. To bude ještě vtipný. Tak či tak lidi, viděl bych to na to, že dneska bychom to ukončili. Příště půjdeme teda už konečně toho redstoneového barona odsud teda dostat ven. Dneska jsme se dostávali my do věznice, abychom si aspoň s ním potkali a příště ho teda snad dostaneme ven. Doufám, že se nám to podaří. Uvidíme se lidi příště a zatím se mějte. Čus.